krásnou neděli. Minulý týden jsme si vyprávěli o tom, jak měl Petr odvahu o Ježíšovi říct, že je Mesiáš, syn Boha živého. Byl za to pochválen, protože dokázal opustit lidských představ, jak má Mesiáš vypadat a být otevřený Bohu. Dnes je tomu ale naopak. Když Ježíš vypráví učedníkům, že bude muset jít do Jeruzalému, aby tam trpěl, zemřel a třetího dne vstal z mrtvých, Petr si ho bere stranou a říká, nedělej to. Má o něj strach. Má o něj strach jako o člověka. Zase se upíná k lidským představám a zapomíná, že před chvílí vyznal Ježíše jako Mesiáše, zachránce světa. Ježíš mu na to tvrdě odpovídá, říká mu, jdi mi z očí, Satane, nepokoušej mě. Protože pokud bych to neudělal, můj život by neměl smysl. Kvůli tomu přece přišel na svět, protože byl Mesiášem. A dál říká vlastně učedníkům prostřednictvím jich i nám. Pokud mě chcete následovat, zapřete sami sebe. Vezměte svůj kříž. A pokud byste chtěli svůj život zachránit, tak je docela dost možné, že ho ztratíte. A naopak, pokud budete ochotni se ho vzdát, tak ho naleznete. Co to pro nás znamená? Opustit od lidských představ o tom, jak by měl náš život vypadat. Že smyslem lidského života nemusí být to, vydělat co nejvíc peněz, mít co nejvíc majetku, být slavný, mít moc, něco znamenat v očích druhých lidí. Protože pokud se budeme snažit jenom o to, může se stát, že náš život nebude mít vůbec žádný smysl, že ho ztratíme. A naopak, pokud budeme ochotni se části svého života, třeba volného času, vzdát ve prospěch druhých, část peněz darovat těm, kteří to potřebují, tak ho nalezneme. I když svého z části vzdáme pro dobro vlastně druhých lidí a pro dobro světa. Protože jednou, až syn člověka přijde na konci času, tak se nebude nás ptát, co máme. Ale co jsme udělali pro to, aby tento svět byl lepší. A já doufám, že se nám to povede. Tak krásný zbytek týdne a doufám, že se uvidíme příští neděli. Tak ahoj.